Jmenuji se Petr Přidal a jsem studentem na fakultě informatiky Masarykovy univerzity, kde budu teď v lednu odevzdávat diplomovou práci na téma zpracování a zpřístupnění historických dokumentů. Ta práce je tvořena v rámci výzkumného záměru Historické fondy Moravské zemské knihovny a mým vedoucím je Petr Žabička, který tady dnes přednášel. Mým hlavním úkolem v rámci té práce je určit postupy pro digitalizaci a zpřístupnění historických dokumentů a zvolit vhodnou formu uložení digitalizovaných map, najít pro toto zpracování volně dostupné nástroje a pokud možno zdarma, úplně ideálně svobodné nástroje, čili aby bylo možno dopisovat do těch nástrojů případné změny nebo přizpůsobovat je, provádět hromadné operace na více mapách automatizovaně bez zásahu člověka. Nyní na této prezentaci vám předvedu, co jsem našel jako nástroje na internetu a výzkumných laboratořích různě po světě. Primárně ty výsledky budou použity na sbírku map v Moravské zemské knihovně, ale věřím, že obecně ty postupy a software, který zde uvedu, je použitelný jak pro galerie, tak muzea, protože obecně jsou to nástroje, které umožní zpřístupnit rozměrné bitmapy na internetu. Myslím si, že i zajímavou formou. Tak, tato přednáška má 5 základních bloků. Prvním je digitalizace, problémy digitalizace, zařízení, které použít. Další je editace a lepení z více částí. Pokud digitalizujeme rozměrné předlohy, tak málo kdy máme k dispozici tak velkou nebo tak schopné zařízení digitalizační, které je schopno sejmout celou tu předlohu na jeden snímek. Čili i v profesionální sféře se lepí jednotlivé dlaždice sejmuté pomocí digitalizačních zařízení. To bude teda druhé kapitole. Třetí kapitola je zpřístupnění na webu. Čtvrtá georeference a metadata, čili jak určit pro daný dokument jeho umístění na planetě Zemi a co z toho využít, jak to zapsat do knihovních systémů. A na závěr něco o připravovaném projektu staremapy.cz. Nyní teda k digitalizaci. V prvním případě je potřeba se rozhodnout, jestli se digitalizace dělá čistě proto, aby se zpřístupnily ty dokumenty veřejnosti, nebo pokud má digitalizace hlubší záměr ve smyslu, třeba jak byly povodně v Praze, tak těm dokumentům hrozilo poškození, čili ta digitalizace byla potřeba provést co nejkvalitněji, aby dokumenty byly zachovány s tím, že ten originál vlastně bude zničen. S tím souvisí i výběr těch základních hodnot, které se při digitalizaci řeší, to znamená rozlišení při skenování, výběr barevné hloubky, aby nedocházelo třeba na souvislých barevných plochách k mapám, nebo dostatečně kvalitní zachování barev, aby barva, která je na dokumentu, byla korektně digitalizována, korektně zobrazena na monitoru a poté byla korektně vytištěna, což na počítačích není vůbec jednoduchý problém. A také ztrátovost komprese a v poslední řadě i formát uložení dat, aby, tak jak tady mluvil pan Bartošek, ty data nebyly za 5 let mrtvá, čili aby se to dalo otevřít na počítači za 10 let, za 15 let. Máme tady vlastní digitalizaci. Jaké zařízení použít? Tady máme bezdotykové profesionální digitalizační pracoviště, digitální stěna s obrovským rozlišením a pořizovací cena v řádu milionů korun. To asi na to každý nemá, takže máme i levnější skenery, tohle to už stojí jenom 300 tisíc, ale zase se nehodí pro skenování starých dokumentů, protože předloha je protahována skenerem, mohla by se poškodit. To je velkoformátový skener, používaný v oblasti planografie. Tohle je třeba digitalizační pracoviště v Moravské zemské knihovně. Poslední možností je v podstatě jakýkoliv levný skener v řádově v 1000 korunách. Tohle je speciální skener od HP, který umožňuje průhled na skenovanou předlohu, čili pro mapy se přímo hodí, protože člověk může jednotlivý posun vidět skrz sklo při skenování.
Mimochodem je to zařízením, kterým bylo skenováno mnoho map dostupné v rámci k jeho laboratoře v Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně. Tak, v rámci této prezentace jsme provedli takový test a naskenovali nebo digitalizovali jeden z dokumentů Moravské zemské knihovny. Jedná se o Jančův plán Velkého Brna z roku 1919. Záměrně jsme použili levné digitalizační zařízení. Nebo v tomto případě teda byla použita digitální kopírka, ale ten sken je ve své podstatě totožný i se skenerem v řádu 5000 korun. Čili provedli jsme digitalizaci jednotlivých částí. Dokument byl rozměrný, takže se musel provést 6 jednotlivých částí skenu. A teď nám nastává problém, jak tyto bitmapy slepit, tak, aby nebylo poznat místo toho lepení. Dostáváme se tedy do druhé kapitoly této přednášky. Na lepení se mi podařilo najít profesionální software vytvářený v rámci grantu Evropské unie a používaný v Národní galerii v Londýně, ale používaný mimo jiné i v Louvru. Jedná se o software jménem NIP2, což je grafické prostředí pro knihovnu VIPS. Technické názvy, ale ve své podstatě se jedná o opravdu profesionální software, který právě umožňuje zachování barev, umožňuje pracovat s neomezeným rozměrem, takřka neomezeným rozměrem bitmap, což je věc, která je opravdu náročná informaticky na normální počítači. Máte potíž otevřít opravdu velikou digitální nebo digitalizovanou mapu. Další možností, jak slepit ty dlaždice, které jsme naskenovali, je použít některý ze softwarů pro tvorbu panoramat. Je zde sada nástrojů, vytvářena zase jako efekt nějaké diplomové práce, ale ty nástroje jsou zdarma. Pokud spojíme všechny dohromady, což je ten Eugene, Autopano a Handblade, tak máme máme možnost ty dlaždice slepit prakticky nebo takřka bez zásahu člověka. Čili detekují se společné body na těch dlaždicích, provede se rotace těch dlaždic a vzájemné porovnutí tak, aby lidské oko nebylo schopno zaznamenat tu změnu. Alternativou jsou komerční nástroje, které fungují na podobných principech, to je PTGUI nebo PanelView Image Assembler. Další možností je například software dodávaný s tím skenerem od HP, skrz které ho bylo vidět, jak bylo na předchozím slajdu. Nyní tedy nějaká ukázka toho, jak funguje ten software NIP2. Je teda volně dostupný, takže se dá stáhnout z internetu. Funguje jak na Windows, tak na Linux i Mac. To znamená, je plně spustit ho takřka na jakémkoliv počítači. Jak probíhá ta práce? Ten vlastní software je takový informatický skvost, bych skoro řekl, protože je napsán pomocí funkcionálních paradigmat, což je zase práce, která vám asi moc neřekne, ale výhoda toho, jak je naprogramován, je v tom, že ten software umožňuje využít všech procesorů připojených v počítači. V dnešní době se běžně prodávají počítače se 4-jádrovým procesorem a do budoucna je předpoklad, že se to bude ještě rozšiřovat. A obecně bývá potíž, jak rozdělit úlohu na počítači tak, aby všechny ty procesory měly dostatečně vytíženou kapacitu. Tento software to umí. Máme tady teda ukázku práce, pardon. Ten software je něco mezi Excelem a Photoshopem, jestli znáte tyto dva programy. Dá se načíst bitmapa. Pokud je ta bitmapa připravena v kvalitním formátu, tak vždy pracuje pouze s náhledem, který vidím, čili já můžu popojíždět po té bitmapě a on mě zobrazuje výseky, aniž by ta bitmapa byla uložena v paměti počítače, takže je ta práce dostatečně rychlá. Pro to slepení těch dlaždic, které jsem naskenoval, tak je všechny načtu do toho programu, tak jak to tady bylo ukázáno. Pro vlastní lepení stačí zvolit jeden jediný bod na dvou překrývajících se dlaždicích a ten software sám rozpozná podobnost těch slajdů a slepí ty dvě dlaždičky, které jsou nahoře,
slepí do jedné souvisle, která je dole. Sám dělá rotaci, všechno přizpůsobí tak, aby člověk nebyl schopen spozorovat to místo slepení. Podobně jsem tedy slepil další dvě dlaždičky o patro níž a další dvě dlaždičky o patro níž. Poté se slepí dvě slepené části a přidá se poslední a máme kompletně digitalizovanou mapu. A ten software samozřejmě umožňuje další operace, čili provedl jsem vyrovnání, aby seděly linie poledníků a rovnoběžek. Je možné tedy dělat rotaci té bitmapy a zmenšovat. Poté, nebo kdykoliv, je možné kliknout na tu levou část, která je teďka zelená, A56 je tam napsáno, a uložit bitmapu v kterémkoliv z těch kroků, kterýkoliv z těch kroků měnit, což je vlastnost, která je velmi příjemná. Pokud se ukládá, tak je vypočítána celá ta bitmapa, takže to chvíli trvá, protože on po těch jednotlivých částech té bitmapy pojíždí a reálně musí opravdu spočítat ty pixely, ty body, které na té mapě jsou. Výsledkem tedy je slepená bitmapa, která při 300 dpi má nějakých 313 MB jako čistý TIFF bez komprese. Pokud ji vložíme jako JPEG, má 12 MB. Pokud ji vložíme jako pyramidový TIFF s kompresí JPEG, což je doporučovaný formát, právě využívaný těmi nástroji NIP2 a knihovnou VIPS, tak má 48 MB, ale umožní zásadní věc, a to má v sobě uložené jednotlivé rescalované nebo zmenšené dlaždice té původní mapy. Takže se nad tou mapou dá velmi jednoduše a rychle na běžném počítači zobrazovat jenom nějaká výseč při nějakém přiblížení té mapy. Toho se pak hojně využívá dál, čili nemusí se čekat na nějaké zpracování celé té mapy, protože ta mapa je správně rozsekaná na jednotlivé oblasti a je možné si požádat jenom tu oblast, která je pro mě zajímavá. Ten formát uložení je právě doporučován nebo používán v Národní galerii v Londýně pro uložení skenovaných obrazů a je také využíván v Louvru v Paříži. Konkrétně tento software je hojně, nebo byl vlastně vyvinut za účelem slepení dlaždic infračervené kamery, protože digitalizace obrazu je v dnešní době běžná, existují nástroje, které sejmou obraz v dostatečném rozlišení, takže můžeme mít Monalízu, která má dostatečný počet pixelů, ale pokud chceme udělat infračervený snímek té Monalízy, tak musíme vzít kameru a pojíždět po tom obraze a ty jednotlivé snímky potom slepit. Ale je příjemné, aby se dalo prolnout ten reálný obraz ve viditelném spektru s tím infračerveným spektrem. Proto tento software vlastně vznikl někdy před asi 5 lety, ale je neustále vyvíjen dál a je volně dostupný. Další možností, nebo další výhodou uložení té master verze skenu jako pyramidového TIFFu je jeho použití pomocí image serveru, o tom ale dále. Tady jenom taková malá odbočka. Ty panoramatické softwary se primárně, což je alternativa k tomu NIP na slepování těch map, se používají k klepení více fotografií do jedné fotografie, která se pak dá umístit na webovou stránku, takže se člověk dívá ve 3D prostoru na tu fotografii a tváří se to, jako bych měl kameru a nahrával ten prostor. Ale ve skutečnosti se prohlíží vlastně jenom jedna fotografie. Tak, další kapitolou je zpřístupnění na webu. Jak ty digitalizované mapy dát na web, tak aby bylo možnost každému komfortního prohlížení. Takovým de facto standardem je komerční program Zoomify, který má i verzi nekomerční. Tento program je používán, využívá technologie Flash a díky tomu umožňuje, možná tady uděláme ukázku, nebo asi většina z vás ten program Zoomify stejně zná, umožňuje přiblížení na
obraz, zase je tam ten systém těch dlaždic. Jo? Ten obraz je předpočítán pomocí dlaždic a ten program si žádá jenom tu dlaždičku na patřičném stupni přiblížení, která je požadována při tom prohlídnutí. Pokud se tedy vrátím ještě na ten slide předtím, pardon. Tak, tohle je běžná věc. Co jsem v rámci své diplomové práce vytvořil, tak je nad stejnými dlaždičkami možnost prohlížet bez použití technologie Flash. To znamená technologie, která je dostupná v každém prohlížeči a je využívána například na www.mapy.cz nebo Google Maps. Pokud se díváte na tyto webové stránky, tak nepotřebujete mít Flash plugin, zobrazí ty mapy vlastní prohlížeč a pokud má zapnutou podporu JavaScriptu. V rámci toho Zoomify je dodáván i nástroj, který umožňuje rozřezání těch bitmap na ty jednotlivé dlaždice a připravení. A našel jsem nebo popisuju práci i skripty, které to stejné udělají v jiných operačních systémech, než je Windows, protože tento systém je dostupný pouze pro Windows. Alternativou pro zobrazení pomocí Zoomify je IP-image, což je image server. Tam ty dlaždičky nejsou předpočítané předem, ale počítají se až na základě požadavku toho uživatele. Čili on si sahá, ten program na serveru si sahá do toho pyramidového tyfu a vrací tu dlaždičku zevnitř toho pyramidového tyfu. Čili výhoda je pak ta, že stačí mít uložen jeden soubor pro jednu mapu na nějakém diskovém poli, a mít zálohovaný tento soubor a zároveň je možné ho udržovat jako master verzi, čili tu hlavní digitalizovanou verzi toho dokumentu a zároveň pomocí něho dávat možnost prohlížet lidem pomocí webového prohlížeče zdarma na internetu. Tento image server využívá té knihovny VIPS, čili má zase stejné vlastnosti, jako měl ten program NIP 2 předtím. Další možnosti je využít map serveru, které jsou velmi dostupné, ale nevím, myslím si, že ten přístup k těm starým mapám z té oblasti galerií je vyšší než z oblasti kartografie pro to zobrazení, protože mapové servery umožní zobrazovat vektorová data nad těma mapama, čili tam se dají počítat třeba oblasti oblasti pokrytí lesama a podobné věci, což my nepotřebujeme pro zobrazení těch historických dokumentů. Ty image servery i map servery jsou i komerční, ale jak map server, tak image server existuje v alternativě zdarma. Tohle to už jsme viděli. Zoomify se dá i pořídit komerční. Pokud to uděláme, jakože to udělal třeba National Geographic pro prezentaci Jidášova evangelia, tak máme možnost přidávat nad ty jednotlivé vrstvy dodatečné informace. Teď se díváme na Jidášovo evangelium, ale je možnost si tam zapnout i v kopštině, co je vlastně na tom dokumentu napsáno, a podobně zapnout anglický překlad. Tak, když se vrátíme k tomu dokumentu, který jsme zdigitalizovali kvůli této prezentaci, tak ho máme tady. Je vidět, že pomocí Zoomify na nějaké adrese staré mapy.cz mapy něco se dá zoomovat a prohlížet pomocí této technologie zcela zdarma. Tak, další kapitola. Georeference a metadata. Jakým způsobem provést georeferenci té digitalizované mapy? My původně v Moravské zemské knihovně jsme zapisovali georeferenci do Marku a k tomu máme naprogramovaný skript, kdy čteme z rohu té mapy reálný záznam na té mapě. Čiže na těch mapách většinou bývá napsáno v rozích, jaký poledník a rovnoběžku pokrývají. A pro tu konverzi, protože v dřívějších dobách se používal jiný střed toho souřadného systému, než je dnešní, a jiné mapové zobrazení, než jsou dnešní, tak,
tak pro hrubou konverzi máme naprogramovaný skript, který vlastně kam se zadají souřadnice, tak jak jsou napsány v rozhu té mapy, a on vyhodí záznam Mark 21, který se dá pak vložit do knihovního systému. Další možná zajímavější možností, jak georeferencovat mapu zdarma, je využít volně dostupný Google Earth, což je program firmy Google, který zobrazuje satelitní snímky takřka aktuální, a je možné vložit na tyto satelitní snímky tu mapu digitalizovanou a posouvat s ní na zemském povrchu, zmenšovat, zvětšovat, rotovat. A uložit pak výsledek tady těchto změn a uložit ho ve formátu XML, nebo je to KML formát, je to XML, na textově založený formát, který se pak dá zpracovávat. Určitě existují i lepší nástroje, já znám volně dostupné nástroje pro zpracování dat z GPSek, což je třeba OSI Explorer nebo nekomerční kartografický systém QGIS. Ty mají také podporu pro georeferenci. Ideál, pokud mohu říct já z mého pohledu, tak je do VIPS dopsat podporu pro georeferenci, či člověk by řekl na té mapě, tady je bod a ten bod je Brno, tady je bod a ten bod je Olomouc a tady je třetí bod, to je Přerov třeba. On by na základě tohoto trojúhelníku na té bitmapě spočítal ty rotace a zmenšení zvětšení té mapy tak, aby vyhodil samozřejmě záznam v Marku 21 nebo v Dublin Core nebo v něčem podobném. Tohoto by byl ideál. V rámci své diplomky, nebo otázka zní, kde vzít ten záznam. Brno má souřadnice ty a ony, případně Bílovice mají souřadnice ty a ony, a Bílovice se dřív jmenovaly Bílovic, čili máme problém s toponymy. Na internetu jsem našel databázi, která se jmenuje Geonames, nebo na adrese geonames.org, která je mimochodem využívána pro semantický web, tak tam jsem updateoval záznamy pro obce České republiky, volně dostupné, které se mi podařilo najít. Takže v dnešní době, když zajdete na geonames.org a zadáte Bílovic s dvojitým V, tak vám to vyhodí dvoje Bílovice nebo troje, které jsou v České republice. A hlavně se to dá využít v dalším softwaru. Ta georeference není jenom tak samoučelná. Pokud máme uložen ten záznam v knihovním systému a jsme schopni ho dát k dispozici třeba pomocí OAI, BMH nebo jiného protokolu, tak je možné hledat nad daným územím mapu a omezit ten výběr třeba rozmezím let a dodatečně dohledávat pomocí full textu. O tomto jsem měl přednášku na tomto místě loni, projekt TimeMap, což je software vyvíjený v Sydney, který přesně tohle to umožňuje. Jakási iniciativa pro kulturní atlas, kde se snaží sbírat metadata, čili je tam souborný katalog metadat, jakou oblast, v jakém rozmezí, jakého typu dokumentu pokrývá sbírka Moravské zemské knihovny. Se tam dá odeslat informace a oni tu informaci jsou schopni pak sdělit lidem na základě právě oblasti a rozmezí let. Čili já se můžu podívat teoreticky, možná v dnešní době už i prakticky, můžete si to odzkoušet, když zadáte do Google ECAI, tak vám to vrátí, jaká instituce má sbírky pokrývající danou oblast v daném časovém rozmezí. O něco podobného se snažím v rámci projektu www.staremapy.cz. Na co jsem narazil jako problém, tak je, že mně chybí formální určení významnosti dokumentu. Která mapa je hezčí, nebo kterou mapu by rád člověk dostal na prvním místě. Protože když přijdete na Google a zadáte frázi nebo nějakou skupinu slov, tak pod tím Googlem funguje algoritmus, který právě pro dané dokumenty je schopen spočítat, který ten dokument je pro vás ten nejvhodnější. Já bych potřeboval něco podobného pro mapy, čili nějakou technologii MapRank, a zároveň pro události. A už přetahuji. Tak, to byla jenom taková odbočka. Takhle vypadá TimeMap. Zkusím to zrychlit, ale ještě to bude aspoň 10 minut. Zobrazení Google Earth.
Ta výhoda té georeference je pak taková. Tohle je budova, ve které se momentálně nacházíme. Mám tady ukázku zoomování, nebo tohle je ukázka práce s programem Google Earth. Aktuální satelitní snímek z roku 2006, zajímá nás spíše Morava než Praha. Dalý moment, přesuneme se do roku 1627 a vidíme komenského mapu Moravy. Tohle je program, který si můžete zadarmo stáhnout a během dnešního večera nebo zítřka vystavím mapy, takže si na tu mapu můžete takhle zalítat hezky v historii. Dá se přibližovat, rotovat, pohybovat se ve 3D prostoru nad mapou. No a ty starší mapy nemají samozřejmě dostatečnou podrobnost. Nekladu si taky za cíl tady určit přesnou georeferenci, takže některé ty místa nesedí úplně tak, jak by měly. Ale čím víc jdeme časem dál, čili z roku 1627 do roku 1720, to, co vidíme v Millerovom mapování, tak ty mapy se zpřesňují. Čili dá se ta mapa georeferencovat, aniž bychom deformovali vlastní bitmapu té oblasti. No, pokud půjdeme ještě dál, tak můžeme přeskočit do roku 1878 na třetí vojenské mapování, které už je celkem podrobné. A tam už se dá dívat, kde máme nádraží a kde nádraží možná nebude v Brně a tak podobně. A co ještě hezčí, tak se dá zapínat na té mapě průhlednost. Čili my se můžeme podívat na satelitní snímek tak, jak je v dnešní době a tak, jak vypadalo Brno v roku 1878. To, co tady vidíte, tak je čtverečkovaný, protože tady není internet a nedá se to ukazovat naživu. Já jsem to musel nahrávat jako video na počítači a je celkem problém to nahrát. Jinak to je krásně plynulý a žádné čtverečky tam moc neuvidíte. A co je další výhoda toho programu, tak on má v sobě uložený relief. Takže se můžete podívat, kudy tekla řeka dřív a kudy teče teď. A vidět ve 3D prostoru kopečky. Jinak bych rád uvedl, že to, co tady uvádím, nebo ty technologie, které zde vidíte, tak jsou pro Českou republiku. Vidíte to poprvé v České republice. Nad Google Earth je vystaveno 16 map uložených, nebo vystaveno autory Google Earth. A já jsem v rámci diplomové práce napsal a skripty, které umožní do Google Earth přidat existující mapy a to bez jejich překodování. Takže je využito těch dlaždic, které jsou použity v Zoomify, což zase těm technicky statnějším lidem ti to ocení. Rád bych poděkoval na tomto místě Historickému ústavu Akademie věd a laboratoři geoinformatiky Jana Evangelisty Purkyně a Ministerstvu životního prostředí České republiky, které digitalizovaly některé z těchto map. A pokud se podíváte podrobněji, tak to, co tady je vidět, tak to už je ta mapa, kterou já jsem skenoval na skeneru. Klidně by to mal být skener v hodnotě třeba 2 500, 3 000 korun. Dá se měnit průhlednost. Dívat se, co se kde změnilo. Ty poslední dvě mapy budou během zítřka volně dostupné na adrese www.staremapy.cz. Respektive metadata k těmto mapám, protože jednu z těch map máme vystavenou v Moravské zemské knihovně a druhá ta mapa se tahá z laboratoře geoinformatiky v Ústí. Dostáváme se tedy do poslední části představení projektu Staré mapy.cz. Tuto doménu jsem zakoupil a v souvislosti s výsledky diplomové práce se snažím na této webové adrese rozběhnout nějaký rozcestník pro zájemce o historickou kartografii a staré mapy. Doufám, že se mi podaří dát dokupy komunitu lidí. Rád bych, aby lidé, kteří mají ve sbírkách v České republice staré mapy, aby se ozvali, podívali se na tuto adresu a pokud se ztotožní s těmi věcmi, co tam jsou napsány, tak aby se ozvali a zapojili se. Věřím, že
by to mohlo být místo, kde se podaří vyměnit informace nutné ke správné digitalizaci a bude to ku dobru věci. Je tam nějaká možnost novinek a utečeme dál. Podívejte se tam a uvidíte. Závěr. Věřím, že se mi podařilo najít cestu, jak se softwarem zdarma a běžným PC v hodnotě kolem 20 000 korun digitalizovat staré mapy nebo obecně rozměrné bitmapy a to bez dodatečných finančních nákladů. Samozřejmě, že profesionální nástroje, nebo čím budu mít kvalitnější skener, tím kvalitnější digitální kopii budu mít. Pokud nemám k dispozici finance, můžu využít levnější zařízení. Když použiju operační systém Linux, nebudu muset platit ani za Windows. Tak, rád bych vás požádal teda, abyste se podívali na to staré mapy.cz. Pokud budete mít možnost, přidejte odkaz na tuto adresu a dejte o sobě vědět. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Petru Přidělovi, chce se na někdo na něco zeptat? Ano, ješ. Mapa to není jenom obrázek. V součástí mapy je poměrně komplikovaný matematický aparát, kterému se říká projekce. Z toho, co jste říkal, se mi zdálo, že jste od té projekce abstrahoval. A díval jste se na tu mapu jenom jako obrázek. Je to tak? Jsem si to úplně vědom a dokonce jsem na to narazil i při psaní toho skriptu, protože samozřejmě ty algoritmy, které platí pro počítání na úhlech a na vzdálenostech, neplatí na Zemi, protože tam se promítá na rotační elipsoid. A v daný moment jsem o to abstrahoval, protože mě šlo o to najít nástroje obecně pro zobrazení vedut nebo jiných digitalizovaných dokumentů rozměrných, než jsou staré mapy. Mým primárním cílem nebyla kartografická část, ale to zobrazení a knihovnický záznam. No, tady kolega. Já bych si přece jenom vzal ten mikrofon. Chtěl bych teda především s tím trošku tenko v rozpací. Upřímně řečeno. Předně bych chtěl říct, vidím zatím obrovský množství práce a nesmírně si toho vážím. Ovšem, já jsem geodeta kartograf, takže tady pan doktor Krvec mě trošku předběhl, i když já bych tu otázku formuloval trochu jinak na to jedno. Ve své podstatě ten projekt, který vy hodláte rozjet z trajemapy.cz, si myslím, že nebude mít šanci na úspěch, když na ty mapy budete hledět jako na pouhé obrázky. Já se o nic takového nesnažím a aktuálně jsem v kontaktu právě s tou laboratoří geoinformatiky a s historickým ústavem Akademie věd. Oni měli nějakou podobnou vizi a opravdu to, co... Problém té mé diplomky je, že je strašně multioborová. Já nemůžu zabíhat do kartografie, knihovnických věd, archivnictví, matematiky, protože tam jsou složité algoritmy celkem. A tudíž jsem musel určit jakousi cestu a dospět k výsledku, což věřím, že se zadařilo. Nejste jediný, kdo to na světě řeší. Potřebuju kartografii. Ano, potřebujete kartografii a vám unikla jedna věc totiž. Vy jste ten map server z té Minnesotské univerzity tak jako utřelé dvojku máslo, když jste řekli, že to vlastně nepotřebuje. Protože ta základní věc u něj vám unikla. On totiž umožňuje právě poskytovat georeferencovaná data. A to formou VMS jako Web Map Service, Rastrová nebo VFS. Google Earth podporuje také VMS. A nevím, jestli tato konverzace nebyla od nás spíš. Já bych jenom dokončil, jo. VFS vektorová data. A ten princip je v tom, že ten standard toho minnesotského mapového serveru je definovaný nějakým Open Geospatial a používají to tisíce serverů, které poskytují svoje mapové podklady. A jakýkoliv frantová pomáčka, jakýkoliv klient si může poskládat potom různé mapy. A může si poskládat třeba to, že si právě dá ty vaše
historické mapy a jako podklad si tam bude dávat nejenom ten Google. Já jsem četl jakýkoliv jiný nějaký tematický obsah. A to je to, co vy s tím Googlem nikdy nedokážete. Čili jít cestou Google je jedna věc, ale když půjdete cestou standardu Open Geospatial Consortium, tak prostě budete vlastně současně i tou možností toho Google, protože ta cesta není zavřená. Já jsem standard VMS četl, četl jsem jeho specifikaci a je možnost nad image server, který jsem zde uvedl, dopsat vrstvu, která přidá možnost té georeference. A ten VMS standard je v podstatě CGI, které na základě dotazu, georeferencovaného dotazu, vrátí bitmapu, což je přesně to, co ten image server dělá, jenom tam chybí ta možnost. Ta výhoda toho image serveru, že je strašně rychlej. Zatímco ten minnesotský map server, pokud vím, má, nebo necháme to na později. Prosím vás, mně se to strašně líbilo a myslím si, že je to krásná ukázka, řekl bych, trochu kacířského přístupu, prostě ukázání, že věci jdou dělat jinak a že jsou zajímavé výsledky. Nicméně, myslím si, že prosím vás, to, co řeknu, není nic proti tomu, co jste viděli. Nicméně je potřeba myslet na to, že u těch věcí, když vznikají data, tak když tím datům budeme říkat primární, tak ta primární data by měla být dělána na dlouhou dobu, měla by být, teď navazuju tady na pana kolegu, dělána s tím, aby byly zachovány všechny související informace. Na druhou stranu, v manuskriptoru je zdigitalizováno množství map, neukázal jste tam tu nejlepší mašinu, která v Clementinu je, ta dělá až 1,5 giga. Našel jsem její velký obrázek. Ale myslím si, že pro podpoření vaší kacířské myšlenky, že se dají věci takhle krásně zpřístupnit, tak bych vám nabídnul něco z těch map, které můžeme poskytnout, takže bychom tímhle tím způsobem přilepili. Výborně, děkuji. Myslím si, že je tady výhoda, že v pozadí je, řekl bych, bezpečné založení těch dat. A pokud se tamhle s panem kolegou dohodneme na doplnění informací z toho geografického hlediska potřebných, možná, že vznikne něco zajímavého. Děkuji. Jenom na závěr, možná někoho z vás by napadlo během té prezentace, že by se rád dostal k té diplomce kolegy Petra Přidala. Takže jenom si přiřeju polivčičku Masarykova dostat 1. září zveřejňuje všechny diplomové na kanadské generace na webu, volně k dispozici na adrese is.informačnisystem.moni.cz, takže najdete tam i Petra. Já myslím, že v polovině ledna ta diplomová práce bude dostupná na www.starymapy.cz. A ještě na poslední jiný. Já si dovolím tady reagovat na předřečníky, mně se to příšerně líbilo, opravdu hrozně. A jako musím říct, že naprosto souzním s tím přístupem, který máte vy, protože ono je totiž hezké mluvit o geoinformacích, o kartografických zobrazení a podobně, ale když si představíte to množství těch dokumentů, které je potřeba tím způsobem zpřístupnit, a zpřístupnit je proto, aby je badatelé nezničili, protože ta hrozba tady reálně je, to jsou řádově 10 000 až 100 000 map v našem případě Národního archivu, jenom Národního archivu. Tak jak si mluvit o georeferencích, mně připadá v téhle chvíli, řekl bych, trochu zbytečné, omlouvám se. Já jsem četl třeba práci, která přesně vypočítávala souřadnice Komenského mapy Moravy, ale ano, je výhodné ji použít, je výhodné přepočítat tu bitmapu. A druhá věc je taky to, že jednak se udržuje ta bitmapa v knihovnách, tak, jak ten dokument existuje. A druhá věc je, že ta bitmapa se musí deformovat a správně georeferencovat z pohledu té kartografie, aby seděla místa tam, kde mají sedět a bylo to třeba zpřístupněno pomocí VMS. Děkujeme. Bylo to výborné a vydatné.